Tak, dobrý den, vítám vás na dnešním webináři. Se týče vlastně novinek Inventor 2020. Jako každý jaro vlastně vychází právě nová verze a my se koukneme dneska na novinky, která tato verze má. Tak, pojďme v podstatě na první takovou velkou změnu a to je nový vzhled a nová grafická předloha. Když se podíváte na Inventor 2020 a spustíte, hned si všimnete, že vlastně ta grafika je jako trochu do toho dnešního moderního Windows 10 nebo Android, taková ta jednoduchá ikonová malba, která je poměrně přehledná a může se nám celkem líbit. Myslím, že to je zase trošku takový krok k moderní vizáži. Jo, já pokud tady spustím nějakou tu součást, tak vidíme, že teď ta grafika je trošičku ještě jakoby jiná. A máme tady takové věci, které bych chtěl zmínit, co se týče ještě k té grafice, když se podíváme, tak v podstatě třeba v tom pohledu máme jednu takovou novinku a to je, že zaprvé máme nový takovýhle tenhle ten světlej motiv. Ten dříve nebyl. A tady čím bych se chtěl ještě zmínit, je to, že tady nově můžeme vytvářet, co se týče, jakoby máme takovou meníčko, kde rovnou můžeme měnit, jestli to je vysoká kvalita, vyvážené nebo výkon. Jo, takže pokud dáme výkon, tak vidíme, že se nám trošičku změní ten vzhled. Je vysoká kvalita, kde se zapnou i stíny. A je takzvaně trošku propracovanější ta grafika. My si můžeme dít zase i vlastní. Například já mám rád, když je tam to stínování s hranami. A povypínat stíny, jo, pokud třeba tady vypnu stíny, zapnu třeba jenom ty odrazy, tak tady se potom ukáže, že vlastně je to jakoby vlastní uživatelský, který jsem si teď navolil. Ale pokud budeme mít problém třeba s výkonem, můžeme tady rychle překliknout na výkon, aniž bychom tady různě povypínávali stíny a tak dále. Je to takový menu pro rychlé nastavení právě té vizáže našeho modelu. Tak pojďme na další věc, doplněný panel vlastností. A tady jedna věc taková, pokud třeba, dejme tomu, bych chtěl třeba nějaký vysunutí, v podstatě. Tady třeba vidíme, že ono to bývá vlastně, bývají tady naše ty takový ty okýnka, kde třeba u vazeb nebo takhle, ale teď pokud máte třeba vysunutí, rotaci nebo tažení, tak je možný dát vlastně, ono se objeví takhle jakoby vlastnosti se to nazve, a vlastně to okno je teď trošičku, můžeme tady přidávat, takhle ukotvit do těch našich vlastností, což dřív nebylo možný. Jo, tak tady u těch vlastně nových příkazů, co se týče tažení, rotace, vysunutí, teda ne nových, ale starých příkazů, ale bylo to teď přidaný tady do takového jako uchopitelného menu, který dřív nebylo. Jo, a když tady dám se to zavřu a dám třeba zaoblení, tak tohle zaoblení je v tom starém menu,
vidíme, že nemůžeme jakoby přidat tady do toho našeho, do té palety vlastností. Tak je to taková, bych řekl, zkouška nová, jestli se to uživatelům bude líbit. Myslím, že je to docela zajímavý, že můžeme takhle mít jakoby všechno v tom jednom menu. Zvlášť pokud tyhle ty model a vlastnosti máme někde vedle na monitoru, tak vlastně sám neotevře nové okno, ale otevře sám to tady ukotvený tady vlevo. Mně osobně to přijde velmi pěkné. Tak pojďme dál. Tažení tělesa. Zde máme otevřenou nějakou součást, kterou bychom právě chtěli vytáhnout. Tak tyto tažení tělesem je vlastně tady v menu tažení tělesa. Tady v podstatě máme novou takovou ikonu, kterou můžeme zaškrtnout. Tažení tělesa je zapnuto. Teď vybrat dané těleso. Potom danou křivku. A tady je třeba ještě zadat, že to bude nové těleso. OK. Tak a vytáhli jsme krásně vlastně jakoby těleso po křivce. Takže zase nová věc a myslím si, že velmi užitečná. Tak, pojďme na další novinku. Tak, příkaz elipsa v náčrtu. Podstatě teď máme taková nová věc, nebo nová věc, spíš jenom kosmetická, že teď už elipsy jsou příkazu kružnice. No, tak pokud budete kreslit tu, jakoby elipsu chcete nakreslit, tak teď pozor, přendalo se nám to do menu elipsy. Tak, pojďme na další zase. Dialog možnosti zahrnuje potrubí. Podstatně soubor možnosti a tady záložka soubor. Máme tady výchozí názvy souborů. V výchozích názvech souborů můžeme si definovat, jak se potom budou jmenovat automaticky založené součásti, které jsou na generátoru rámových konstrukcí a nově i na trubkách a potrubí. Takže tady si můžeme zadefinovat, jak budou vypadat ty názvy potom pro potrubí. Další novinka, vylepšení zrcadlení pro plechové součásti. Tak nově, pokud máte nějakou sestavu a chcete zrcadlit plechovou součást, jo, tak lze teď zrcadlit takhle rovina zrcadlení, takhle komponenty, komponenty, rovina zrcadlení. Takhle ozrcadlíme vlastně i plechovou součást a ta plechová součást se vlastně ozrcadlí se všema vlastnostma plechu, který ten plech potom i vytvoříme, jakoby novou součást, přímo nový soubor. No a když klikneme na to, tak vidíme, že to má i potom vlastnosti toho plechu,
a můžeme i ten plech třeba upravit a změnit, protože je to jiný soubor, jiná součást, anebo zvolíme, že to je stejná součást, záleží na nás při tom zrcadlení. Tak. Což dříve nebylo možné. Podpora závitů v sestavách. Jsem musel zavírat a otevřu znova například to naše zrcadlení. Tak nově v sestavách můžeme tady v 3D modelu máme tady ikonu závit. Vybereme díru, nastavíme závit, příklad M7 pro M7 třídu 6H a vytvoříme závit přímo v sestavě, aniž bychom otevírali danou součást. Tak, vylepšená tvorba rámové konstrukce. Otevřeme si nějakou rámovou konstrukci a ukážu, co tam je za takové jakoby novinky. Tak v této rámové konstrukci tady návrh vložit, vložím nějaký profily. Tak vidíte už takovou grafickou první změnu, jo, že tady se zobrazují takové značky, v podstatě značky toho. Toho našeho umístění. Vlastně jsou to tyhle ty značky, které máme v tom menu, tak jsou teď i nově takhle rovnou v modelu. K čemu je to dobrý? To vlastně se dá využít pěkně potom, pokavač to editujeme. Vlastně tady pěkně vidíme, že dřív jsme trošku laborovali, kde je nahoře, dole a tak dále, a neviděli jsme to přesně v tom modelu. Jo, nově, když tady zaškrtneme. Ještě. A. Jo, teď třeba postanu dolů. A tady vidíte teď. Takhle posunul, že vlastně ta osa je horní hrana toho našeho profilu. Jo, takže teď vlastně graficky to pěkně takhle vidím. Můžete se vrátit takhle. Jo, viděli jste, že tady to bylo vlevo. Takže ono taky. Když to na tom potom je trošku jiný. No, že tady je to nahoře, tady je to vlevo. Takže ono to kolikrát mátlo. A tady je to potom takový jako přehlednější. Takže to jsou značky, které teď můžeme pěkně využít. Tak, v generátoru rámových konstrukcí máme například nově vložit koncovou záslepku. Vybereme v podstatě plochu a můžeme vytvořit vevnitř nebo zvenku. Vybereme z příslušné knihovny. Já teď vybral jenom nějakou jednoduchou destičku. A vyrobí se záslepka
pro daný profil. Nově tady můžeme vytvořit také drážku. Jo, vidíte, že je v podstatě odebere materiál jednoho členu rámové konstrukce, aby zapadl do druhého. Tak, to je, co se týče rámové konstrukce. Inventor read only mode. Jo, pokud tady napíšete inventor read only mode, spustí se vám inventor v takovém jako režimu, v kterém si to můžete otevřít kdokoliv, i ten, kdo nemá licenci, a může si vlastně otevírat nějaký projekt, nějaký soubor z projektu, takže pokud je třeba se inventor No, tak můžu si vlastně prohlížet daný model. Vidím tam třeba historii. Protože tam mám nějaký, můžu si třeba zkontrolovat měření kolize. Jestli kolizí, pokud bych potřeboval. Jo, je to třeba dobrý, pokud právě někdo, kdo se na ty modely bude jenom dívat. A není teď zapotřebí dokupovat licenci. Samozřejmě měli jsme Inventor Weaver. Tady nově nemusíte instalovat jakoby ten Inventor Weaver. Je to rovnou v instalaci Inventoru. Hodí se to třeba, pokud máte síťové licence ve firmě, třeba až 5 licencí, ale máte to nainstalované na 10 počítačích, tak někdo se přímo v tom inventoru může jenom takhle právě spustit jenom ten read only a nemusí si instalovat Weaver a může se takhle dívat na ty modely inventoru. Takže novinka pro letošek, inventor read mode. Vylepšení. Na závěr vlastně poslední taková novinka, vylepšení translátorů. Jsou přidané zase nové formáty, které můžete importovat a exportovat do inventoru. Nový verze, jo, se týče tady SolidWorks Surina nebo Katie. Je samozřejmě i v novém ročníku lehce vylepšeno zpráva více obrazovek. Takže různě i třeba pohledy můžeme právě dávat na druhou obrazovku. A co se týče spíš toho detailnějšího prozkoumání, tak spíš tady, jo, že teď máte možnost přetáhnout karty dokumentů na jinou obrazovku mimo hlavní okno aplikace Inventor, nebo máte možnost uspořádat dokumenty vedle sebe od zhora dolů v různých konfiguracích. Jo, přepínač, dlaždič, oken, přesunuty do rozšířené rozevírací nabídky na pravé straně panelu karet dokumentů. Jo, a další věci. Co se týče takových detailnějšího popisu, tak vás potom odkážu na kadnet.cz. Tam v produktech a inventoru můžete si stáhnout PDF, kde jsou některé novinky třeba i detailně ještě rozepsány.
Jo, nebo potom mi zašlete dotaz na exam.gridtech.cz, kdyby byla nějaká novinka, které nerozumíte, nebo něco, co byste potřebovali dovysvětlit. A samozřejmě naši zákazníci mě můžou vyhledat na helpdesk.gridtech.cz. Já děkuji za pozornost a zase někdy u novinek třeba inventorů nebo našich webinářích, co se týče strojírenství. Naschledanou.